Já budu se všechny oběhnout včas. Nějak tak. Já začnu tady, nebo já nevím, co chceš, vole. Jaký fet jedeš teďkon? Díky. Proč? Proč prostě? Možná i lékačky jsou lepší, já už nevím, vole. Já! Děláš si kozy. Koze! Fuck you, man. Co je problém týhletý zasraný hry, vole? Vážně. Vždyť ani neumím skákat, co můžete chtít, vole. No fucking kill. Vždy je, že vím, že mě čeká další klimatizace a pak možná další pressure plate, vole. Nemůžete být aspoň nějaká nápověda, vole. Protože... tohle je prostě full retard system. Ne, on mi to nemůže poslouchat, ono prostě... Fuck you, Adam. It's so fucking funny, not so fun, no funny. OK. Fuj, hnusný zvuk. Já nevím, proč jsem to tak debilnil a mě připadá, že to změnilo, ten systém. Vyjebávej se mnou, hra. Cítím se divně. Cítíš se divně, že jo? Nějak tak. Ještě hůř kvůli tomu, že na to nemůžu vyskočit. Mám takovou divnou lákavost. Co to vůbec bylo? Proč se otvíral tak pomalu? Pozor na jazyk, vole. Všichni. Nic jsem neviděl, ani neslyšel. Oh, ahoj. Fuck, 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 fuck. Jdi to řídit, kávo. Kávo? Řekl jsem mu kávo? Káva, ale je dobrá. Se otevřít oči. Ještě není čas. Padám. Padám odsud, vole. Já si nejsem jistý, jestli to mám číst nebo nemám. Protože podle toho, třeba je víc endingu. Když to budu číst, tak ho naseru, když to nebudu číst, tak ho nenaseru. A já jsem se ani neprobudil v posteli. Tak to je změna. Kadidlo tady. Co to je? Oh, to je legáček. No to je dřeváček. Fuck you. A další? OK, možná jsou to voodoo panenky. Já mám nějaký problém, fakt že jo, hej. OK, tohle je změna. Všichni dřeváček, tím si nic neotevřu. Se zmrdí. Na mě jste moc malý. Pětiletý hajzlíci. OK, čas utíkat, předpokládám. Fuck. Blbá bonska. Čím více jak otevřu, tím víc jak po mně půjde, co? Aha, jsou něco jako Weeping Angels, že se budou posouvat se mnou. Dokážu projít tím letím? Tady byla lékačka, to je tak jasný, vole. Jaký vetřelec, viď? Oh shit. Co tam děláš? Na které straně? Blíží je vězeň. To je docela filozofická otázka. Já jsem ten vězeň. Nemůžeš vědět. Strach vytváří klid. OK, já to chápu. Hodně.
hodně filozofických shitů. A teď si dáme dřepy. Já se teď cením docela bezpečí, vole. Oh, teď už ne. Když dřeváček proniknul dovnitř, nebo ven, kamkoliv. Co chceš? A to, že už tady nejsou mříže, znamená, že už se nebojím, nebo co? Teď spolu můžeme být na věky. Polip mě! Ok, to se nemělo stát, mám takový pocit. Nebo měla? Nemělo. A už zase není unavený. Honí jeho dřeváčci, ale on prostě neusne. Ok, takže všechno je to jenom strach. Není se čeho se bát. Není se čeho se bát. Čapajíka. Kam to jdu? Sem. Není čeho se bát, řekli, a potom tam hodili lékačku. Že jo. A kurva, to je tak jasný, ty vole. Aha, jo. Jo. Jděte do prdele, fakt. Já někoho zabiju, prostě já nevím. Ne? Okay. Pohoda. Pokrok, od krabice, od bod, pohoda, pentagram a šibenice a hezký stolek. 10 dír. Zajímá mě proč. 10 dír, 10 hlav. Musíš 10krát zemřít. Teda 6. 6. Proč jsem si splet 10 se 6? Au, vy jste se obětovali. Díky, chalani. Ne, jenom vy dva, 3. Jo, 3. Tak já jdu najít asi další, nebo já nevím. Mám vás jako naverbovat víc? Nevážně, co? Cool. Tak, teď počkáme, až se objeví. A už to hoří. Cítím se, jako že jsem něco ztratil. Tak možná nevím, nějakých 6 koulí, nebo já nevím. Bylo to je varlata, jsou ze dřeva. Spokojenej, ne. Tak co jsi ztratil? Klíče, vole, nechal si puštěnou pračku. Co mu je? Oh. OK, jdem tam znova. Proč ne? No prdele. Tak jsem se konečně nabažil svojí lékačky. Nebo ještě nabažím. Spíš nabažím. Uteklo mi srdce, nebo já nevím. Následuju krev, Brežněv. Srdce, já to věděl. Easy shit. To je regulár, každý vypadne, zdrhne, vole, vykrvácí ti to všude. Tady když má srdce krámy, víte. Tak jdu sem. Asi zavřu oči, nebo já nevím, protože teď nakonec bych to fakt nepotřeboval. Aha, tudy lezlo nějaký embryum nebo tak něco, chápu, easy shit. Jsme tam. Cool, teď už jenom zapálíme, protože proč ne? Jej. Tak, krvavý klíč. Beru šroubovák, možná se bude hodit. A čas na lékačku. Protože pokud tady nebude, tak já už fakt nevím, vole. To je hard shit, potom to už není easy shit. Můžeme si vybrat. Do píči, tak já nevím, třeba to jde. To je ta špatná, co? Tak možná dobrá? Ta pravá prostě připadala nějaká... tak to byla tak špatná. Díky! Alhambra.
Představujte si Adama ve sprše. GG is a shit. Remba MLG no scope bitch. Dancing Jabba. Co to tam robkáš, knihovno? Na. Je tady hodně starých knih. Tam nemůžu napsat nějaký novej text pro jednou třeba, co? Takhle se projevuje typický easy shit. Ještě není čas. A bude někdy čas, Pepi? Ne. Do postele! Zdáš se zmatený. Ale z čeho? To tam nepíšu. Neříká ti nic jméno Sam? To budu já, co? Ty jsi Sam! Inception! Drž se dál od toho, co tě drží zpátky. Co mě drží zpátky? Tak to byla rada jako hovno, protože následuj temnotu. OK. Fungovalo.